Hey, what's up, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího vlogísku. Já jsem Lil Dog a dneska jedu poprvé do bike parku, jedu na Klínovec, takže jsem zvědavý, jak mi to tam půjde. Jedu sám, uvidím, jestli tam někoho potkám nebo ne, je to taková akce na rychlo. Špatně mluvím, měli jsme včera party hard večer, měli jsme s klukama po 15 letech strast, to jsme vyhráli titul v extralize juniorů ve Varech. Každopádně, teď to není o hokeji, ale v okole, takže já tady vzadu za sebou mám naloženýho propejna, už přijíždím do Jáchymova, takže to tam vyskládám ven, skočím na lanovku, vole, a projedem si Klínovec. Poprvé budu na kole v parku, tak jsem zvědavý, jak to bude fungovat, ty vole. Musím samozřejmě být hodně opatrný jako postarší pán, ale doufám, že vás to bude bavit. Takže nezbývá říct než legendární větu, dámy a pánové, já jsem Lil Dog a jdeme na to! Takže boys, já už sedím na lanovce, tady vidíte mýho propejna, jak se veze se mnou a je nádherný, ultimátně nádherný počasí, co samozřejmě můžete vidět v záběrech. Jsem zvědavý, jak si to užiju. Já si myslím, že jo, vzal jsem si lístek na celý den, je nějakých 11 hodin dopoledne, tak uvidíme, myslím si, že do nějakých 5 bych to tady třeba zvládnout mohl a pak porazím směr Praha. Takže vole, let's go, nezapomeňte dávat lajky a sledovat mě samozřejmě taky na Instagramu lildog.cz, dámy a pánové. Tady. Vidíš to? Hell yeah, let's go! Tak jdeme. Černá Baron. Nice. Byl přepal. Jsem opatrně, fakt to nemám najetý, ty vole, tu rychlost do píči. A jsem na černý hlavně, vole. Jsou dlouhý ty dopady. Dobře, tak tady jsem trošku ztratil rychlost, klasicky v klopence. Přejíždíme. Počkej, tady se musím zastavit, vole. Píče, nádhera už. To je kochačka, vole, já jsem tady na kochačku do píči. Tamhle Plešivec, tamhle Mariánská, tam máme chatu. Tamhle, nikde. Yep. Tady asi to bude do té těžší možná pasáže už trošku. Dávám bacha, abych nevylíz tý klopenky, píče, někde. Hezky, nice.
tohle je dobrý vloži. Neznáju. Schody, vole, mě vydrncá, vole, pěkně. Co to je na šutry, vole? No nechceš úplně. Dobře. Asi to jsem klasicky já, chci jet rychle, vole. Techniku mám nulovou a chci jezdit rychle, vole, to je klasika. Nice. To je hezký, vole. To je hezký, tohle. Jsou příjemný polety. Tohle je dobrý. To je trošku rozmrdaný. Tohle je dobrý, vole. Co vím, musím koupit jiný stupačky, teda sorry, vole, jiný pedály. Nedrží mi v tom nohy, vole, klouže to jak debil, furt mi z toho ujíždějí nohy pryč. Vidím, vůbec jsem neviděl nic. Ty dopady jsou dobrý, jsou dlouhý, vole.
maličkej. Šutry, vole. Já jsem mi ujela noha, vole, z toho píči. Píčo, ten byl špičatej. Ještě jsem ho netrefil, kurva drát. Ty kráso, that's fucking good, ale bolí mě i prsty u nohou, vole, no, hoši, vole. Teď jsem si dal páreček, limonádu pěkně, potkal jsem se tady teďka s klukama ze Sokolova, s mým chábrem, bráškou, vole, Kubou Dvořkou, vole, numero buno. A teď bych si chtěl tady dát ten downhillovej, vole. Jedeš, jo? A musíš je první asi, kámo. No a já nevím, tyhle dvojáky, no. Kde? Za tím odrazem. Tady? Jo. No jeď, já pojedu podle tebe, vole, asi nějak tak. To snad nějak dám, ty vole, jako. Tak pojď. Píčo, on letí, vole. To je dobrý. Bylo přeletěný. Nice, nice. Dobrý. Myslím se nechat unést, vole. Tak. To je extrém. To je hovado. On takhle uletí, ty pičo. Ty pičo, to je brutus, vole. Zatím žiju, ty vole. Nice. On neodpočívá, vole. Si říkám, jestli odpočíváš, ty vole, nikdy. Ty pičo, dobrý, ty vole, jako. Nemusím dávat bacha, protože někdy se nechám uníst a cítím, že jedu jako už za hranicema někde. Kdy mě začnou už bolet ruce, vole, musím... Potom, když je, vole, nějaká jakoby lehčí sekce, tak si to jenom udržet. Je pustit, no, povolit si ruce, ať to nedržím, no, křečovitě furt, vole, no. Když cítíš, že máš křečovitý, tak prostě půst toho jenom to drž. Hmm. Je lepší jenom to držet, víš, to křečovitý, tak... Yes, yes, ono to bude samo pracovat prostě nějak. Tak to jde samo. Ty píčo. Tak, jsem zvědavej na tohle. Píčo, on letí, to nechápu. To je strašný.
Kloužou mi ty nohy do píči. Tak. Tohle je, vole, i na moje záda brutus. Jedu dobře, píči. Pojď, pojď. Byl docela hardcore. Tohle byl hardcore už na mě. Píča, ty jak to proletíš, to je brutus. To už tam jako cítím, že už to nemám úplně pod kontrolou, jak bych potřeboval. A hlavně jsem si vědomý toho, že čím jakoby pomalejš jedu, tím hůř překonávám ty překážky, vole, prostě. Tohle je dobrý, jo. Trošku předáček. Takže boys, vole, já jsem zabalený v autě už na odjezdu a musím říct, že to bylo teda hodně unavující, náročný, ale hodně topový, takže jsem rád, že jsem potkal Kubu, svýho bráchu, že jsme mohli pojezdit, něco potočit, vole. Sere mě ten jeden moment, kdy jsme jeli tu downhillovou lineu, která teda na mě byla fakt jako brutální. A tam se mi vybilo GoPro, to byla trošku škoda. Měl jsem tam i zrovna jakoby menší pád, nebo pád prostě jenom tak jsem se zrovna rozjížděl a zapíchlo se mi přední kolo. Hamsnul jsem na přední brzdu a tak jako na místě, takže nic velkýho, ale je to škoda, že to tam nemám. Jinak každopádně pocity na začátku smíšený, přišlo mi zase klasicky, že vůbec na tom nic neumím, na tom kole. Pak když jsem to jednou, dvakrát sjel, tak už mi to přišlo relativně prostě lepší, ale tak, hele, víte, jak to je, já prostě musím dávat trošku většího bacha, než bych reálně musel kvůli mým, vole, lékům na ředění krve, vole, takže nemůžu si fakt dovolit jakoby žádný průser, respektive nějaký těžší pád a takhle, takže vždycky na to musím myslet, proto si myslím, že to nikdy nedoženu, nebo nikdy to nedostanu na úroveň, na kterou bych asi úplně chtěl, protože tam bude vždycky ten faktor toho, že v první řadě musím být prostě hlavně opatrný, ať sám na sobě cítím, vždycky, když prostě jsem v tom a jedu a tohle, tak už cítím, že zase jedu za tou hranicí, než bych chtěl jako jezdit a tak, ale prostě mám to tak v hlavě, vždycky, když mě to chytí, tak to prostě pustíš, povolíš a snažíš se jet prostě jak nejrychlejš, nejlíp a to jde, ale mám v hlavě furt tu stopku, že se brzdím a naštěstí mi to jde. Se jako nějakým způsobem vždycky přibrzdit, trošku se nad tím zamyslet a tak. Takže celkově moje první návštěva nějakého bikeparku, dneska dávám jedna s hvězdou, bylo to super, vyšlo počasí, vole, nebyly fronty na lanovce, takže všechno good. Za mě nejoblíbenější trail asi ten Baron, ten černej. Potom v té spodní pasáži, tam jsou ještě nějaký ty lavice a ty skoky. Jako, mně by se líbilo, kdyby tady byla nějaká lajna, která by byla víc jako skoková, než jako rozbitá vlastně ve výsledku. Ten začátek u té downhillové lajny třeba je brutus,
tam ty skoky, tam kolikrát jsem to i přeletěl, ty vole, jako úplně, ale jsou hezký, dlouhý ty dopady prostě a tohle, takže i když jí jakoby padáš na rovinu, tak furt je to, furt to má nějaký sklon a je to prostě, je to dobrý. I když to přeletíš, nedoletíš, tak ve výsledku to není úplně problém. Takže ten začátek se mi hodně líbil a pak by se mi líbilo z toho začátku, z té downhillové sekce, z těch skoků, z těch lavic, kdyby se dalo uhnout doleva na tu černou lineu třeba, což si myslím, že nejde, nebo jsem to nějak nezaznamenal, nenašel, nebo prostě myslím si, že to nejde tam před, protože ten ta downhillová sekce, nebo prostě ta německá, ten illegal, nebo jak se tomu říká, tý line, je to na mě, tím, že nemám naježděno, tak je to relativně fyzicky náročný, hlavně jako na ruce. Tam jsem prostě jako hrozně brzo cítil, že mi tuhnou ruce, že to držím křečovitě a tohle, protože prostě ten terén byl jako náročný. Nechci říct, jakoby nad moje síly, sjedu to, vole, všechno v pohodě, ale bylo to prostě fyzicky už náročnější pro mě. Takže v tuhle chvíli si myslím, že pro mě byla ideálka spíš ta černá, ten Baron, než jezdit tu downhillovou lineu. No, takže tak, to byl můj den na Klínovci. Krásná neděle, teď si to poštrádu pěkně do Prahy a díky moc, že jste sledovali, nezapomeňte dávat palce, odběry, nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu lildog.cz, kde content na denní bázi, storíčka, fotky a tak dále, takže budu tam přesto organizovat i nějaký pojezdy na Tenerce společný, jakhle, takže kdo byste chtěl, koukáte na moje cyklistické videa, ale zároveň i na moje motorkové vlogy, tak určitě sledujte lildog.cz Instagram, jsem taky na Facebooku pod lildog.cz, taky můžete tam hodit nějaký, vole, hitnout nějaký ten button s palcem nahoru a to už je pro dnešek všechno, takže díky moc, dávejte na sebe všichni pozor a ať se zase takhle shledáme aspoň virtuálně u dalšího videa. Díky moc za jakýkoliv komentáře, poznatky, rady, prostě výčitky, vole, já nevím, cokoliv mi budete psát, budu rád. Nezapomeňte hitnout ten like ještě na tomto videu, pokud se vám chce, pokud se vám nechce, tak se na to normálně prostě vyserkám. A to už je všechno, já jsem Lildog, mějte se fajn a vidíme se u nějakého dalšího videa, čus!